děvčátka, já jsem Luce a vítám vás u dalšího dílu vaší oblíbené série Hodnocení křečích klecí. Přišlo mi taky spoustu zpráv, jestli budu hodnotit králičí klece a po hodně dlouhém promýšlení jsem si řekla, že ano, že to zkusím. Takže za takový 3-4 nějaký videa čekejte hodnocení králičích klecí. Samozřejmě to zase vyhlásím na Instagramu, ve stories, takže potom mi můžete zase posílat vaše klece tam. Jinak kdo mě na Instagramu nesledujete, tak ho máte tady dole i s Facebookem blond_days, obyčejný blond days, už mi nějaký fanoušek sebral. A taky jsme tady na tomto kanále dosáhli už 28 000 odběratel, za což jsem vám nesmírně vděčná. A samozřejmě budu doufat, že tady tohle číslo poroste dál. Je tady spoustu odběratel, kteří už mě nesledují, ale prostě i tak jsem za tohle číslo hrozně ráda. A ještě poslední věcička, že mám svůj merch. Najdete ho na stránkách www.shipe.cz, budete to mít napsáno všechno dole v popisku videa a najdete tam snad úplně všechno, trička, mikiny, vaky, tašky, dokonce tam jsou i takové keramické misky, je tam miska pro kočku, miska pro psa. A myslím si, že oboje dvoje jde krásně využít, jak už pro králíka na pití nebo na krmení, tak pro křečka například, že tam dáte písek a bude to mít jako takovou prostě jako koupelnu. Takže za tohle jsem strašně moc ráda, že tady tohle tam je. Je to takový praktický a myslím si, že zrovna nám, chovatelům zvířátek, se zrovna takováto věc bude hodit. Je to taková bílá miska, je tam nápis Blond Days, takovým modrým obláčku, je to moc hezký. Takže jo, už to nebudu dál obkecávat a teď jdeme do toho hodnocení. Ok, takže první tady máme tuhle klec. Ještě jsem vám chtěla říct, že mě hodně posíláte spoustu fotek jedné klece. Bylo by lepší udělat jednu kvalitní fotku, v které bude prostě vidět úplně všechno, případně po stranách té fotky napsat, jo, kolik to měří, někde malinkým třeba, že tam žije džungarák. Jo, tady třeba nevidíme zatím velikost, ale zas podle nohou už můžeme usoudit, že ta klec nebude nějak extra malinká. A vidíme tady kolečko, máme tady nějaký dřevěný prolézačky, máme tady i písek na čištění. A nevidím tady jo, je tady napáječka. Takže super, je tady i prolézačka a tady na tomto druhém obrázku to můžeme vidět líp, jak je to všechno postavené. Já si myslím, že takovýto obrázek by nám bohatě stačil, protože tady je fakt vidět úplně všechno a jde vidět, že ta klec je opravdu velká. Takže tady, tady téhle kleci dávám plusové body. Další klec, tady máme tuhle dřevěnou. Wow. Máme tady domeček, co tady máme dál? Je tady nějaký takový autíčko, a nevím, jestli vyrobený z kartonu nebo zase ze dřeva. Tady ten obrazek není moc ostrý, takže to není úplně jakoby nádherně vidět, ale celkově se mi to líbí. Přijde mi, že to je i jakoby prostorné. Nevidím tady teda kolotoč, což je pro mě jakoby jedna z nejdůležitějších věcí a napáječku, ale je dost možný, že to jenom třeba tady z tohoto úhlu nevidím. Myslím si, že člověk, který má takovouto klec, určitě nezapomíná na takové základní věci, takže doufejme. Tak, tady už máme takovou plastovou klec, taková ta klasika, co se prostě kupuje, ale je to vytuněné. Jo, takže za tohle jsem strašně ráda, že to není taková ta obyčejná holá klec. Je tady hamák, máme tady pelíšek, pár nějakých dřevěných schodišť nebo mostů, ukryty, tady miska se žrádlem, napáječka tu je. Teďka nevím, co mi slečna psala, jestli tam bydlí džungarák, syrák, ale myslím si, že džungarák. To kolečko není nějak extra velké, je to takový standard, co prostě v té klaci bývá, už jsme se o tom bavili, ale myslím si, že ani tady u téhle klace by se nějak extra to větší kolečko nevešlo. Ale buďme rádi, že tam prostě nějaké kolečko je a že to není nějaké úplně extra miniaturní. Tak, tady to je suprově napsané. Křeček sýrský, délka 60 cm, šířka 37, výška 42. Vidíme, takže krásně popsaný, kdo tam bydlí, jak je to velké. Přesně takhle nějak jsem si to představovala, takže bezva.
Jinak krásná dřevěná klec, je tady i kolotoč, je tady domeček, má tady krásně dvě patra, ty schody nejsou nebezpečné, nejsou ani nějak ze šika, že by ten křeček tu třeba nevylezl, až bude starý, takže úplně v pohodě. Tady v rohu vidím záchůdek, tam bych třeba místo toho asanu, tak bych tam do toho rohu dala písek, ten písek pro činčily, protože do toho písku chodí jakoby čůrat ti křečci, obzvlášť tady ty máš syrského, takže tam chodí prostě čůrat nejradši. I můj brownie to dělal, i muffin to dělal. A tohle můžu určitě doporučit místo asanu. No, konec konců i ten asan je zbytečně drahý, takže když tam pořídíš ten písek pro činčily, bude to lepší. Ale je dost možné, že ho tady někde máš, protože tady vidíme ještě v rožičku plot, nějaký bílý plot, jestli se mi to nezdá. A tam by možná ten písek mohl být. Tak další tady máme klec. S takovým černým velkým spinnerem, což je takové tiché plastové kolečko, je velké, takže tohle určitě schvaluju a určitě je i bezpečné. Co se týče ty podestýlky, to jsou takový papírky, nevím, jestli to má jakoby nastřihaný z papíru, nebo jestli to je jakoby ubrouskový kapesník, ale nebo je to jako velice zvláštní podestýlka. Ale určitě jako jestli je papírová, tak vůbec nic proti, to je náhodou naopak super. Ale tady vlevo vidím, že tady má i nějaký hobliny a má tady i písek, takže ten křečulda má určitě velké vyžití. Má různé druhy prostředí, takže ho to určitě baví. Jinak tady vidím dvě misky, jedna bude asi na vodu, jedna asi na jídlo. Každopádně místo té misky na vodu bych určitě volila na páječku, tady dokonce je i kde uchytit, takže bych šla spíš tady do toho. Tak, co tu máme dál? Ježiš, tady máme taky nádhernou klec, takovou velkou. Tady zase slečna poslala vícero fotek, takže ukážu vám dvě. Prvně ukážu tady tuhle fotku, to je pohled zvenku. Slečna mi psala, že to byla původně králičí klec, ale že to zadělala pletivem, aby ten křečulda neutekl, protože hodně se mě ptáte, jestli můžete dát křečka do králičích klecí, protože jsou samozřejmě větší, že jo? A ono je to i lákavější pro nás dát je do toho, jenomže ty mříže mají širší rozestupy, takže křeček by nám mohl utéct. Proto tady slečna volila pletivo. Nevypadá to sice zrovna úplně nádherně, jo, to pletivo na tom, ale zase je to bezpečné a ten křeček má hodně prostoru, takže podívejme se do vnitřku. Je tady v rohu Shannon, takový dřevěný z IKEA, ten jsem mývala i já. Je tady takový, to myslím, že to je písek, nevím, jestli v tom spodním rohu jakoby je písek, nebo to je jenom takový, prostě jenom povrch holý. Ale už kdyby v tom byl písek, tak to by bylo mazané, ale zase to by asi stálo ranec, protože ten písek není jako úplně jako levný a vyměňovat ho často, to by se asi prodražilo. Každopádně super, jako fakt jsem z toho nadšená. Má tady i tunel, ten je myslím z Naturelandu, to je taky super hračka, může to ten křeček okousávat, může tím prolézat, takže super. Potom tady ten domeček s tou lávkou a s tím ukrytem, tak ten se mi teda taky hrozně líbí. Ale to bys mi klidně mohla napsat, kde jsi ho pořídila, protože ten je fakt jako topovej. Fakt super věc. Jinak co se týče podestýlky, tak tady má hobliny, tak to určitě chválím, lepší než piliny, to už jsme si vysvětlovali v minulém videu. A tady má i na půlce asan, takže zase pro toho křečka je to zajímavý, může prostě různě chodit. Ale není to podmínka, abyste prostě dávali více druhů podestýlky, radši dejte jednu a dejte ji co nejvíc na vysoko, aby ten křeček si mohl tím prolízat a aby se prostě, aby dělal nory, aby ho to prostě bavilo. Jo, protože ti křečci jsou takový hrabaví. Jediné, co bych tady vytknula, je určitě kolotoč. Kolotoč je tady strašně malinký a je jaký síťovaný a o tom jsme se už bavili, že ty síťované kolotoče nejsou v pohodě, protože křečíci, když na tom dlouhodobě běhají, tak si můžou otlačit tu nožičku a může dojít až k zanícení. A ještě vám se dám teda jednu fotku, ale nebude to pravidlem. Slečna mi ještě poslala výběh,
Ale jelikož se mi fakt strašně moc líbil, tak jsem vám ho sem chtěla dát, protože je opravdu velice promakaný, jaké tady má příčky, má tady různé prostě. Prostě má to úplně boží za mě, jo. Hromadu možností, kam ten křeček může jít. Myslím si, že skvělý, prostě skvělý. Tak jo, přesuneme se dál a teďka tady máme box, ten už tady dlouho nebyl. Tak, co máme v boxu? Je tady dřevěný kolotoč, takový mám taky pro Browninka. Potom tady má ten domeček, ten, co je vlevo, tak ten mám taky pro Browníka. Potom tady je taková koule se senem, ta se mi hrozně líbí, tu byste mi taky mohli napsat, kde jste sehnali. Myslím si, že to může sloužit jako superová prolezačka pro toho křečka. Samozřejmě u těch prolezeček je důležité dívat se, jaké jsou tam díry, jo, jestli se do toho ten váš křeček vleze, protože někdo může mít syrského a ty díry v té hračce můžou být uzounké, takže ten křeček možná třeba samotný tam proleze, ale když by měl nacpané torby, tak se tam může seknout a vy, když budete třeba ve škole, tak mu nebudete moc pomoct. A potom tam vzadu, nevím, co to je, jestli to je nějaký třeba solný kámen, pak je tady asi miska s pískem vepředu, už mi se to přetáčí. Jo, miska s pískem, vpravo máme krmivo a jediné, co tak tady zase nevidím, nějakou jako napáječku třeba. Každopádně určitě chválím, jenom teda aspoň tu napáječku, ale to věřím, že prostě ta voda někde je. Jo, já myslím, že už jsme tak pokročili s těma klecema u vás všech, že není možná, aby někdo zapomněl na napáječku. Tak pojďme na poslední tři klece. Máme tady tuhle, taky tady vidíme krásného roborovského křečůldu, že jsou tak krásní. Takže roborovský křeček má tady dost místa, má tady kolotoč. Myslím si, že tomu roboráčku by tady tenhle kolotoč bude bohatě stačit. Tam si záda určitě ničit nebude, protože on je malininkatý. Má tady misku s jídlem, nějaké prolézačky, tady tu tubu, ta je super. Celkově myslím, že super a napáječku tady nevidím, ale tady mám myslím pocit, že mi slečna psala, že tu napáječku má tady na té pravé straně, kterou my nevidíme. Tak jdeme dál a tady máme nádherné akvárium a můžeme v něm vidět džungaráka. Ty akvária se mě poslední dobou strašně líbí, například ty detolfy, které najdete v IKEA. Nestojí moc peněz a je to super, super prostě ubikace pro křečka. Takže tady můžeme vidět kolotoč pro křečůldu, má tady i úkryty, jeden, dva, různé, tady ještě tři, kokosový ořech, ruličku od toaleťáku, pak tady jsou nějaký větve daný, tam si myslím, že v tom rohu bude mít asi písek, předpokládám. Potom, co se týče, i si všimněte té podestýlky, že opravdu ta podestýlka je tam na těch 10 centáků, takže zase skvělý, jo, že proto prostě ten křeček může v tom podlézat, prolézat a opravdu tohle musím pochválit, tohle je fakt pecka. I se mi líbí, že vlastně to žrádlo dali na tady, na tady ten podtácek dřevěný, protože aspoň to jídlo jakoby nějak nezapadne do toho, do těch hoblin, prostě neroztentuje se hned všude. Myslím si, že to je i pohodlnější pro toho křečka. Takže super, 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 moc chválím, wow, dneska jsou ty klece úplně boží. Další tady máme zase box, tady, jinak si uvědomuji, že ta klec je malá, proto mě jenom přes noc. Jo, jo, jo. A tady mě slečna ukazovala klec, že je malá. A já jsem ji teda jakoby viděla, ale už jsem si ji nevyfotila, protože jsem říkala, ukážu lidem radši tady ten výběh. A doporučila jsem jí, že by toho křečka klidně mohla mít tady v tomhle. Tohle je prosím pěkně jenom výběh, jo, pro toho křečka. Ale když by tady vidíte misku s vodou, když by místo toho navrtala díry do toho boxu a zamdala tam napáječku, tak by to bylo lepší, plus ještě kdyby tam dodala kolotoč. A myslím si, že by to byla super klec pro křečka, určitě lepší než to, co mi posílala. To se mi nelíbilo, to bylo prostě celý takový kovový, byly tam žebříky, nebezpečný, nebylo to prostě vončo,
Ale tady tenhle výběh je úplně super. Tak jo, stihli jsme zase několik klecí, doufám, že vám tady tohle video pomohlo, doufám, že vás inspirovalo, mě určitě inspirovalo v koupi zase nějakých nových zajímavých hraček, takže určitě mi napište dolů do komentářů, kde tady tyhle hračky, které jsem zmiňovala, kde jste je koupili, abych si mohla taky pořídit, protože jsou fakt boží. Jinak mám neskutečnou radost, ty kleci jsou... V tomhle díle byly snad jenom dobrý klece, takže opravdu jsem z toho nadšená, jak jste skvělí, jak se o ty křečky staráte. Moc vám za to děkuju a věřím, že i ti křečci, kdyby mohli mluvit, tak vám za to taky poděkuji. Takže to by bylo z dnešního videa všechno, mějte se nádherně a ahoj!